vypadá vážně srandovně. 5 roků dělám v knihovně a je to vážně velký šok řadit furt stejný katalog. Vědět, že za 5-10 let dostanu třídu T9 a vůbec nic se nezmění, ani ty knížky k půjčení. Už jsem si zvyk, jsem knihovník. Ve studovně a čítárně, jak v poloprázdné kavárně, jsem číšník bez peněženky, nabízím cizí myšlenky. Studentky jsou neodbytné, nedají žádné spropitné, mávají na mě culíky, mé čárky do statistiky. Už jsem si zvyk, jsem knihovník.